Takže čau, vítá vás Ender Studio. Takže já jsem Frajer. A já Dan Fingy. Takže vidíte, že máme trošku, jsme Endermani, protože se tak jmenujeme, Ender Studio. A tady vidíte, že jsme jiní, takže já jsem takový černý celý a růžové oči. A tady je Dan Fingy, on má takové černé tělo a nějaké bílé gatě, zelené oko a bílé oko. Já vím, já jsem se inspiroval jedním videem a tam byl jiná postavička a měl přímo takhle oči, takže jsem se tímhle inspiroval. Ale jako, vypadá to, jak kdyby jsme byli takový bratři. Jo. Takže máme plány, že si tak postavíme asi tak barák. Takže můžeme začít, tady se porozlínout. Počkat, berem materiál, ne? Však jo. Když najde, že jsme našli tuhle opuštěnou blbou pyramidu. A klidně, kdybyste chtěli na tento server, tak vám to dáme do popisku videa. Jo. A i Skype vám dáme, jestli chcete natáčet. S námi. No. Redstone. Já mám 5 a kdybyste se divili, že mám takový divný pohled, tak to je texture pack, jo? Takže au. Jo, texture pack. Myslím, že to je to Saba nebo jak? Ne, není to Saba, to je SPHax. Jo, SPHax, to je ten texture pack. Jo, my jinak tomu říkáme CPčko a potom používáme Sabacraft a Duty. A Mind of Duty. Jo. Což je takový vojenský. Jo, určitě znáte Call of Duty. To je Call of Duty 4, znáte snad, ne? Taková. Jo, Modern Warfare. To je napodobenina. Ještě ten texture pack. Mě zajímá, co? kdy už konečně najdem nějaký bloky, které nejsou udělaný ze dvou. Jo, to je taky pořád. Ale pak z toho vycraft. A co? No, pískovec, dej si inventář, vezmi si to a vycrafti si to. Mám, už to dělám. Jo? Živo, to bude trvat. Přidrž shift a klikni na ten pískovec. Já vím, prvně musím udělat tohle. Víš co? Tak zmačkni, jak máš tu myš, tak víš, jak máš pravé a levé, tak to zmačkni. Já vím, já tenhle trik už znám, tenhle je nejznámější. Tak. Víš vůbec, ještě co chtěl říct? Jo. Hej, tak cobblestone, jo, cobblestone. Au, hej, našel jsem nějakou jeskyni, nebo co to je? Oh, obsidian. Obsík? Jo. Jsi nadšen? Tak jo, mám Kurňa, lava. Tyjo, divná lava. Našel jsem lavu. Hele, vlna. Počkat, to je co? Hnědá vlna. Našel jsem hodně výhodných věcí. A teď už bychom měli jít, hele, ne? světlit. Ale jo, už bychom mohli jít, tady to už upustíme a můžeme se vydat dál. Do džungle, protože Třeba. jediné, co tu vidíme, je džungle taky. Tak jdeme. No, víte, že endermany voda zabíjí. To určitě víte. Ale my máme výjimku. Takže máme výjimku, že zase se nás nebojí endermani. Takže můžeme říkat čus bráchu. Počkej na mě, až se nestratíme. Je tu PvP? Au, promiň, je. Au. Tak mě nemlát mečem. A jsme si kvit. Jo. Já tě vůbec nevidím. To jsem tady. Kde?
tady. Kurňa. Hej, neuděláme si tady už barák? Co to nějaký lepší, hej, vidí?